Zdravím vás od dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Jana Veselá, nejlepší česká basketbalistka za rok 2015, mistrně Evropy, více mistrně světa, trojnásobná vítězka Euroligy a také vítězka slavné WNBA. Jany příběh pod názvem Prozření si můžete přečíst v první knize Bez frází na titulní straně s Bárou Strýcovou a zakoupit ji můžete na e-shopu www.bezfrází.cz. Jani, vítej. Ahoj, zdravím. Jani, ty jsi ve svém příběhu vlastně vyprávěla o vyhoření. Pojďme se k tomu dostat trošku do většího detailu. Ono to trvalo pár let, ten proces, ale co se dělo tenkrát v té době konkrétně, kdy jsi to začala to vyhoření uvědomovat? Tak možná to řeknu tak, že to začalo asi možná tím jako zraněním, jak jsem se zranila s kolenem, že jsem vlastně jednu sezónu vlastně vůbec jako nehrála. Takže vlastně během té operace a potom i vlastně jak jsem byla v nemocnici, tak tam vlastně člověk jako najednou jako vypadne z toho kolotoče, z toho jako by zápasového. A začne si jako pokládat i otázky vlastně, jako jestli mě to vůbec baví ten basket a proč to hraju. A takový jako, že jsem se zastavila a konečně jsem měla ten čas se na to podívat jako z odstupu. A tak nějak tam jako jsem si říkala teda, jestli ještě to chci jako vůbec hrát tak. A pak jsem teda ještě jako se dostala zpátky do zápasu. A pak jsem ještě hrála vlastně rok. Ale už tam vlastně to bylo takový jako velký, takový, jako, že už se mi jako fakt nechtělo. Takový jsem jako stávala s tím, že mě to fakt jako nebaví a nechce jsem na trénink a už to nebylo ani, že se to nebaví, ale fakt mě to jako úplně jako, jako vysávalo hodně. Jako, no. Takže jsem si říkala, že už jako asi už tam nemám nějakou jako motivaci žádnou, že už jsem se uvědomovala, že hodně, že jsem jako nechce vlastně ani proti někomu soupeřit hrát a takový jako otázky prostě, které mě dřív jako nenapadly, člověk takhle hraje automaticky, má jako motivaci jako vítězit a tak, ale potom nějak se to jako vytratilo, tady ta motivace nějak a přestávalo mě to fakt jako bavit a mě to úplně, fakt mě to pak štvalo hodně. Co se týká syndromu vyhoření, to je téma, který je teďko hodně v téhle společnosti. V tvém případě dostávalo to třeba až do depresí nebo něčeho takového? Tak on vlastně, jak ještě člověk jako je v tom koloběhu toho těch zápasů a tréninku, tak vlastně je to takový to, že ho to udržuje jako v něčem, že tam ani jako není moc prostor potom vlastně na ty deprese. Takže to bylo spíš takový, že člověk jako je v nějaký rutině a tak nějak jako se s ním zabývá, že to je to jako štve a tak, ale tenkrát to ještě nebylo nějak, že bych měla jako velký deprese nebo to. Spíš jak jsem byla jako v tom koloběhu těch zápasů, tak člověk jako nějak jako by to vždycky jako přečkal, přežil prostě a šel dál. No. Takže to bylo takový, jako, že se udržuje v tom rytmu, aby vlastně, a kdyby se právě zastavil, tak podle mě úplně jako vyhoří a skončí těch depresích. No. Ale tím vlastně člověk jak hraje, jak jako, i, jako vyhrává a nějak to udržuje vlastně i v těch endorfínech a v té euforii občas, právě jako, že se jde nahoru dolů. Tak to jako by šlo, takže já jsem jako během toho jsem úplně jako deprese nebo nějaký jako stavy jako velký jako neměla. Spíš takový vnitřní, takový to jako náštvání a že mě to nebaví a nedává mi to smysl takový. Spíš jako takový ty otázky jsem si pokládala spíš než nějaký ještě stavy. To přišlo až potom. Takže první takový upozornění psychosomatický, že jo, když člověk si nezvědomí to, co nějaký ten vnitřní svůj hlas, takže první upozornění přišlo fyzicky. A potom od toho zraněního, jak dlouho to vlastně celý trvalo? Tak já jsem vlastně, jenom se tomu jsem vlastně nehrála vůbec, jsem se dostávala vlastně jako by po tom zranění, jsem se vlastně začala jako trénovat a posledně jsem se dostávala vlastně do konce zpátky a pak jsem hrála sezónu ještě, vlastně jsem tady hrála v Praze jednu sezónu. No a vlastně během sezóny už to bylo takový, že fakt jsem jako hrála, ale s tím, že už jako fakt mi to nedává smysl, jako nebaví mě to. Takže ten rok jsem tak jako přečkala právě jako s tím, že jsem jako hrála, ale potom už přišlo takový to, že i to tělo mi dávalo, jako že vlastně už všechny takový ty znamení, co mohly přicházet, tak přicházely. I jako skrz to tělo, že jako nebylo velký zranění, třeba jsem neměla, ale takový to, že jsem jako něco se mi malinko stalo, nebo jsem měla nějaký jako problémy trochu jiný a takže to bylo takový jako velký znamení, mi chodili a pak vlastně přišlo už pak to rozhodnutí, že hele, už to prostě dál nejde. Jako, pak to bylo takový to už to rozhodnutí velký, že jestli ještě budu hrát sezonu dál, tak už asi nevím, co se stane prostě.
že už to jako přijde do toho extrému velkého, no. Takže už to fakt tam bylo tolik znamení, že už to asi dál vlastně jako nešlo, nějak jako neposlouchat to vlastně. A v tom období, kdy jsi si tímhletím procházela, třeba konzultovala si ten tvůj stav s nějakýma odborníkama v té době, nebo jsi to řešila sama? No mně přijde právě, že v té době jako to ještě tak nebylo vlastně, že tam jako nebylo zvyklý jako mít jako psychologa třeba, nebo nějaký konzultanta nebo terapeuta, že v té době to vlastně jako nebylo vůbec jako běžný nebo normální, takže ani jsem neměla žádný kontakty a vlastně mi to ani jako nenapadlo. Je v té době tak nějak jsem se to řešila jako sama se sebou, v sobě, ani jsem to vlastně jako nezdílela s nikým, ani vlastně jako by ani jako se spoluhráčkama nebo tak, že to bylo hodně jako moje jako vnitřní téma, který jsem se jako řešila sama v sobě. Ale nějak jsem to vlastně jako ne, ani jako neměla jako by s kým, nějak jsem neměla ani jako důvěru, nebo jako ani, podle mě ani jsem jako fakt neměla koho, nebo k komu se vlastně jako nějak tomu svěřit, nebo to. Jak to bylo těžký, jako je to na jednu stranu asi je to možná i tvojí introvertní povahou? Taky si myslím, jo. A když to vemeš teďko z toho odstupu, o to muselo být těžší, když si to nemohla s nikým sdílet, nebo? Jo, tak jak jsem řekla, bylo to takový ty stavy, no, že jsem to měla jako, tak jsme se jako bavili se, jako se spoluhráčkama, že jako člověk stane a jde na ten trénink, ale jako nechce se mu, tak to tam bylo jako běžný, tak jako, že člověk tak jako s těmi spoluhráčkama, že se musíme někam jako jít trénovat a tak to jsme se tak jako o tom bavili, ale nějaký jako větší, hlubší, jako nějaký stavy moje, tak to jsem jako nezdílela, ale no, mi to přišlo, že vlastně, jak jsem byla v tom koloběhu, tak nějak jako to, jako, nějak jsem si to úplně jako neuvědomovala vlastně, jak moc je to jako náročný pro to tělo třeba i no, nebo pro tu psychiku. Kdy pak přišlo to uvědomění celého toho stavu naplno? Tak asi jako ku podivu asi s tím, jak jsem vyhrála Euroligu, vlastně jakoby ten rok, vlastně jak jsem hrála v té Praze, tak se nám vlastně jako dodařilo a vlastně jsme udělali jako obrovský úspěch. Jsme vlastně s tím Suezská Praha jsme vlastně vyhráli Evropskou ligu, Euroligu, a to byla jako velká euforie, že vlastně jako v ten moment to bylo jako fakt nádherný a jak se nám to povedlo, že celý jako ten to Final Four bylo takový jako fakt hezký vlně a fakt se nám dařilo a ještě jako ten triumf, takže to bylo fakt nádherný, ale vlastně jak jako jsem byla na té extrémní jako vlně toho jako fakt těch endorfínů a v toho štěstí, tak vlastně fakt to byl jako velký propad, že vlastně a co dál, jo? Že vlastně jako pro mě to bylo jako další vítězství Euroligy, ale vlastně ta motivace jako dál. Říkám, a co ještě teda jako mám jako vyhrát, nebo jako co jako, říkám vlastně jako, že ta motivace tam najednou vlastně potom jako nebyla, že tam byl ten propad a říkám, jako jsem jako něco dosáhla, ale vlastně už jako by jsem nevěděla jako další cestu, jo, takže tam byl ten propad toho, že no, tak vlastně konec prostě, no, protože vlastně tam jako nebylo kam jako pokračovat dál. Takže tam bylo to velký rozhodnutí potom u mě, že už jsem říkala, hele, jako s Erligou, už teda skončím, že už vlastně jako by už jako nechci jako pokračovat a dál jako že se jako jezdit na ty stejné místa, hrát proti stejným jako hráčům a prostě bylo takový jako už jsem nechtěla být zase znovu v té rutině a vlastně jsem neviděla jako tu motivaci pro ten další jako rok. Tak jsem říkala, že jako by s tím vrcholovým basketem jako že teda skončím. Ale pak tam ještě bylo takový to, že teda co teda s tím basketem, že ještě jsem úplně jako takový, ono to fakt těžký jako skončit ze dne na den nebo jakoby, jako že po tolika letech. Takže tam jsem měla takovou ještě jako vizi, OK, tak pojďme to spojit jakoby s Austrálií. Že vlastně tam jako by se mi líbila vlastně i jako, že tam že budu cestovat a vlastně dohledem se jako hrát a že poznám jako, jsem, jako novou kulturu, nový lidi a tak. Takže tam jsem se upnula jako na další jako moji, jako moji, že vlastně to byla taková moje jako jediná motivace, co teda s tím basketem, takže to spojím vlastně s cestováním a s jako s novou kulturou a s novýma lidma. Tak jsem se na to upla, že teda budu hrát jako v Austrálii. Že skončím s Euroligou, jako i s reprezentací vlastně. A vlastně i díky tomu, že jsme nepostoupili vlastně s reprezentací na olympiádu do Ria, takže tam taky vlastně pro mě skončila vlastně ta jako další kometa, co bych jako mohla jako ještě jako by dokázat. Takže jsem se rozhodla tady to všechno jako ukončit a směřovala jsem jako do té Austrálie, jako by do na nějakou cestu jako hrát tam. No, ale ono se to tak nějak jako všechno jako začalo jako dít v tom, že jsem vlastně během toho léta, když jsem jako by měla jako vlastně volno po reprezentaci a vlastně můj agent hledal právě jako by ty kluby Austrálii, tak jsem měla to volno, tak jsem jako tak jako cestovala, nějak jsem jako by fakt jsem úplně vypila do basketu. A vlastně během toho času volného nějak mi úplně jako jsem si uvědomila, že to vlastně jenom jako
prodlužování toho konce, který měl snad přijít, a že i ta Austrálie vlastně je taková jako náhražka, to bylo jako velké uvědomění moje, že jsem si uvědomila, že to je jako nějaká náhražka oddalování toho fakt toho konce. Takže během toho volna, toho času, kdy jsem vlastně byla, hodně jsem jako cestovala tady po Čechách a nějak jako jsem byla hodně v přírodě, tak jsem si uvědomila, že fakt jako už nemůžu. Že už nemůžu dál vlastně i ani takhle v Austrálii. A tam padlo to velké rozhodnutí, že teda fakt skončím. Že už vlastně už nechci vlastně hrát vůbec. Takže když jsi se jako zastavila a dostala se do nějakého určitého svého klidu, tak tam to k tobě přišlo. Tak no, tak vlastně, protože jak fakt je člověk v té rutině, v tom koloběhu těch zápasů a i třeba té repre a tak, tak tam vlastně to jako nemá ten svůj klid, ten vnitřní vlastně ten hlas jako neslyší. Takže vlastně jak jsem se zastavila, jak jsem měla ten čas na sebe, fakt jsem jako měsíce nedělala vlastně jako nic, ani jsem vlastně jako nesportovala, to taky zajímavý. Takže tady tom jako by v tom klidu a v tom jako svým nějakým potom spojení vlastně jsem se sebou, jsem vlastně si uvědomila, co vlastně fakt jako vnitřně chci a kam je to směřuje. Ty v tom svém příběhu právě popisuješ, jak jsi začala pokládat ty otázky, kdo jsem, žiju svůj život, na co jsi začala přicházet? No, přicházela jsem na to, že vlastně mi ten, vlastně ke konci už, ty poslední roky, že mi to vlastně jako nedává jako smysl, ten jako ten sport vlastně vůbec, nebo jako celý ten, jako ten basket, že vlastně jako proč to vlastně hraju, jo? Proč vlastně jako musím proti někomu tady soupeřit, proč vlastně jako musím jako tady jako trénovat a obětovat nějaký čas svůj čas. A nějak jsem začínala jako by zjišťovat, že vlastně jako mi to, já za první mě to vlastně jako, jako nebaví, tak vlastně proč to jako hrát, když mi to nebaví, jo? Že vlastně člověk jako by měl dělat jako by to, s čím má radost, co jako těší a nějaký jako vnitřní naplnění. A mě vlastně ty poslední roky mi tam vlastně tady to vlastně všechno jako odpadalo, že vlastně jako nebavilo mě to, nedávalo mi to smysl, naplnění vlastně tam jako nebylo. Takže tady ty otázky tak nějak jako gradovaly v to, že fakt jako chci dělat to, co mě baví a co mi jako dělá radost. A ještě když se k tomu dostaneme, to je samozřejmě, to se týká nejenom vrcholových sportovců, ale vůbec lidí, kteří jsou hodně cílově zaměřený. V čem byla předtím ta radost? Když jsi říkala vlastně, že poslední roky ti to nedělalo radost a nedávalo to ti to smysl, tak v čem byl smysl předtím a v čem ti to dělalo předtím radost a smysl to mělo? Tak já si myslím, že každý, kdo jako začíná basketem jako malej, nebo jako potom jakoby, jak jako roste, tak vlastně ten basket fakt baví, protože fakt je to hezká hra. Jo? Jako já jako neříkám, že basket vlastně jako že to jako není hezký nebo není to jako pěkný. Ano, mi to jako nebavilo, ale vlastně za začátku fakt tam to radost byla. Fakt to bylo jako to nadšení z toho pohybu a jako z těch spohráček a fakt jako toho kolektivního jiného sportu, který fakt jako je hezký. A pak je to jako bavilo, naplňovalo mě to hodně. Takže mi to přišlo takový, že ano, že jako tenkrát to tak jako bylo, že vlastně fakt to byla jako radost hrát vlastně a radost vlastně cestovat a všechno bylo takový jako hezký. A nový a takový to, člověk má jako ty ambice právě jako vyhrávat a má vlastně jako by dosáhnout něčeho, že jo, jako mladý si říká, chci prostě hrát jako v té cizině, chci prostě se podívat do NBA a vlastně má tam ty motivace, ty cíle tam má, ale vlastně jak jsem postupně jako by si jako plnila, že se mi vlastně se i jako dařilo osobně a vlastně celkově to basketu jsem byla úspěšná, takže tady ty vlastně ty moje motivace vlastně se mi jako plnily, se mi to jako naplňovalo, to, co jsem jako chtěla. A pak najednou jsem zjistila, že vlastně už ta motivace tam jako ubývá, že vlastně jako by to prostě jsem to hrála, najednou tam jako by jsem si splnila a vlastně jako by dál už vlastně jako nešlo moc jako stoupat. Maximálně jako osobně nějaký jako výkon je OK, ale vlastně jako v tom pojetí, že jsem já, jak jsem vlastně jsem jako vyhrála skoro jako všecko, bych to jako nazvala. Plus jako že jako OK, jako olympiáda vlastně nebo tak to ne, ale tak tam jako tak buďme trochu jako spíš nazvíme to tak, že málo co si nevyhrála. Tak bych to nazvala, no. Takže vlastně to moje naplnění tam jako přišlo, to, co jsem vlastně chtěla dokázat a vlastně pak tomu to vlastně jako už jako nešlo dál, no. Takže tak. My se za chvíli dostaneme i k tvojí zkušenosti nedávný spouště ze Sahary, kde jsi musela být delší dobu úplně sama za sebou. Ale já to zkusím adaptovat na tenhle ten moment. Tyhle ty cíle, o kterých mluvíš, že jsi si naplnila, byly to tvoje cíle? No a pak právě jako postupem jako rok od roku, nebo vlastně ke konci, nějak si člověk uvědomuje vlastně jako,
kde teda vlastně jako je a co vlastně jako chce. A tak nějak si uvědomuje, že vlastně jako tím, jak člověk někde jako vyrost, nějaký společnosti nebo v rodině, tak to to vlastně jako směřuje někam. A což je jako pochopitelný, to je úplně logický, to, jako, to tak jako bejvá, že vlastně tam, kde člověk vyrůstá, tak tam ho to, jakoby, tam ho to jako táhne. Takže vlastně já jsem vyrůstala jako ve sportovní rodině, všichni kolem mě hráli basket, rodiče a prostě tety a všichni, vlastně jako celá tak širší rodina hrála basket. Takže vlastně jako je logický, že člověk jakoby skončí jakoby tam a hraje basket, má, má vlastně i ty talenty v sobě má vlastně po těch rodičích, takže vlastně to je úplně logický. Ale vlastně potom ke konci jsem si říkala, jestli to vlastně jako já vlastně chci, jestli to jako jsou moje ty cíle, které chci. A tak jsem si začala jako uvědomovat, že prostě jako, jako něco jsem si naplnila, ty, co jsem jako by chtěla, ale jako vlastně už chci jako jít to svojí cestou, že vlastně ta moje cesta teď jako by jako je trochu jiná a jde vlastně jako jinam. Takže tak nějak jako si uvědomí, že no, že vlastně jako ani jako nevím, jako jestli cíle jsou moje nebo ne, ale je to úplně logický, že vlastně člověk někdy vyroste, má rodinu a nějak je směřovaný, ale vlastně pak je ta otázka vlastně, kde jsem já a kde vlastně nějaká, nějaký ty jako rodinný vzorce a společenský vzorce a tak. Dovedeš to popsat tohle? No, jako není, já si myslím, že to není úplně jako jednoznačný, nebo bych to řekla, no, že jako je právě, že ta, to poznání sama sebe, fakt jako opravdově a vnitřně, jako je to velká cesta, takže jako by oddělovat to, co opravdu jako já chci a co vlastně je, v čem jsem jako vyrostla a co vlastně jako by nějaký jako naplnění jako z té rodiny nebo jako by nějaký jako směřování té rodiny, tak je toho jako, jako velmi tenká linie, že vlastně jako není to úplně jako říct, hele, tady to prostě jako není vůbec moje a to jako nechci a jako tohle jako je, takže to je, já si myslím, že to je jako fakt ta cesta toho života, to poznání sama sebe, kdo vlastně jsem a co vlastně jako já fakt jako hluboce jako chci. A tam, kam takže jsi došla, úplně, tak podle čeho to poznáš? No já si myslím, že tohle nejde úplně až tak jako úplně poznat. Já si myslím, že to je právě ta cesta, no, toho poznávání se, kdy vlastně člověk jako se spojuje vlastně jako by s tou nějakou svojí jako vnitřní podstatou a nějakým svým sám sebou jako úplně v té podstatě, takže to je, je to takový jako, já, mně to přijde ta, i ta moje cesta, taková jako pozvolný odkrývání toho, těch slupek vlastně jakoby, jako toho, těch nánosů rodiny a společnosti a člověk jako odkrývá vlastně, jako kde až vlastně ta podstata je. Ale mně přijde, že to jako nejde říct, no, že to je takový jako prolínání se toho a pak člověk to poznání, to je prostě, já tomu říkám, že to je ta cesta, prostě to je to života. Pojďme na Saharu, rovnou do pouště, kde vlastně si na podzim roku 2020 absolvovala pobyt, kde i několik dní si byla sama v poušti. Jaký dobrodružství jsi tam zažila? No, velký dobrodružství to bylo. Jako bylo to nádherný teda pro mě, no. Je to, byla to prostě jako cesta prostě pouští, putování pouští se skupinou a bylo to jako, bylo to neskutečný, no. Bylo to jako intenzivní, krásný, i těžký v některým jako věcech, protože je to fakt jako, není to, jako uvedu to, že to není, to není to turistický zájezd, není to vlastně to poznávat jako tam duny a velbloudy a tak, ale fakt je to jako cesta prostě sebepoznání a putování prostě s pouští a putování sám se sebou hodně. Tak a je to vlastně o tom, že člověk vlastně jak je jako v tom místě, v té poušti, kde vlastně tam je úplně odproštěn vlastně od tady civilizace, vlastně od nějaké jako vlastně od čeho, od svého života vlastně tak jako je trochu vytržený vlastně do prostředí, tak fakt tam má jako možnost vlastně fakt spočinout jako v tom celku vlastně jako s tou přírodou a fakt sám se sebou hodně. No, takže bylo to jako krásný, no. Já musím říct, že to byla asi jako jedna z nejjistých prostě jako zkušeností mého života. V čem to bylo krásné, v čem to bylo těžký? Tak možná začnu jako tím druhým, co tam bylo těžký. Těžký jako je to, že to je fakt, že tam se fakt jde jako nadřeň. Jako když člověk chce a fakt se tomu otevře, tak vlastně jako člověk tam je fakt jako sám ze sebou a neuteče tomu, protože tam vlastně jako není kam utíct. Že vlastně je to fakt potkání s tím jako fakt tím hlubokým a takový ty věci, co člověk jako
tak nějak tady v té jako běžném životě, tak jako vždycky jako to někam jako zazamete pod ten koberec a uteče tomu, protože vlastně má spoustu práce a spoustu jako kamarádů a zábavy a tak, tak tam vlastně tady to neodpadá, tam to není a tím pádem předtím jako neuteče. Takže ty věci tam, který vlastně člověk třeba jako nechce řešit, tak najednou tam jako vystanou a mi přijde, že to prostředí samo o sobě vlastně k tomu jako vede, že vlastně jako ty hluboký věci, které a těžký nebo nějaký jako potkání se svýma jakoby stínama a věcma, tak tam jako je to tam prostě potřeba, nebo tam fakt se člověk jako slíkne fakt do naha a jde s tím, jako, takže to bylo těžký. Jako, můžeš třeba těžký. Být v jedné věci konkrétní? Konkrétní, no. Taky, ono to je jako hodně osobní cesta, takže je to hodně jako... Rozumím. Jako intimní věci, takže úplně nevíte, jak asi nechci jakoby sdílet tady s celou jako společností mé věci intimní. Ale u mě to bylo hodně o tom právě jako uvědomit si vlastně fakt, jakoby, co fakt já chci hluboko já. A potom i téma jsem to otevření toho tématu, toho basketu tam bylo hodně. Jako fakt přijetí velký, jakoby tými etapy životní toho basketu, přijetí to jako v plným jako rozsahu a nějak jako fakt ukončení toho celého, no. Takže to bylo takový jako dokončení nějaké jako mých jako věcí s tím spojený s tím basketem, kdy mě se tam hodně objevilo to téma prostě jako ženství třeba, nebo takového jako projevování jako emocí a citů, prostě protože ten vrcholový sport je hodně o tom, že člověk jako tady toho potlačí, protože vlastně jako tam na to není prostor. Člověk jako musí být jako silný, prostě jako sportovec a prostě jako obětovat spoustu věcí prostě kvůli tomu vrcholovému sportu. No. Takže to jsem se tam hodně jako řešila tady ty věci prostě jako nějak. Je to teda hodně ty jo, jako, díky za upřímnost. Interní tady ty věci, no, že jsem si uvědomila, že vlastně člověk hodně sebe jako potláčel a vlastně jako nemohl projevovat moc ty emoce vlastně, protože člověk jako musí na té vrcholové jako úrovni jako fakt být tvrdý prostě, no, takže tak. A naopak teda pojďme do těch příjemných věcí, ty krásné věci teda popiš. Tak jako je to krásné místo prostě, no, jako ta, je pro mě to jako poušť, já jsem si to třeba jako nechala moc představit, ale vlastně jako ono je to takové nádherný prostě místo. Já jsem tam jako jela s tím, že to je jako poušť, no, tak tam to prostě jako je písek a duny a prostě jako není to jako nic hezkýho třeba, nebo takový jako monotónní. Ale vlastně jak je jako člověk jako fakt na tom místě a fakt v té poušti jako někde prostě uprostřed prostě jako ničeho, tak mi to přišlo vlastně jako jedno z nejkrásnějších míst jako na světě, kde jsem byla. Že vlastně je to taková prostě tam jako člověk jako fakt jako stojí a vlastně kolem vlastně jako by nic. Fakt ta jako rozlehlost těch dun a prostě ty jako nejčistší přírody, která jako jsem fakt poznala, kde jsem jako byla. Takže vlastně tam jako člověk jako spočine jako v té přírodě a v té jednotě, bych to tak nazvala prostě. Jo. Že tam se fakt jako člověk jako dotýká jako tyho, nějaký jako ty jednoty a ty podstaty toho bytí. No. A člověk si fakt uvědomí, jak ten člověk, jak my lidi, nebo jak já jako člověk, pak jsem jako malinka tady prostě. Tak a taková ta pokora, jako toho nějakého toho vyššího prostě, já nevím čeho prostě, vyššího jako spojení, no. Takže to bylo takový jako fakt pokora k té přírodě, jak je ohromná a jak je nádherná prostě, no. Tak to bylo, to fakt ty pocity vnitřní fakt byly jako neskutečný, no. To jsem jako asi nezažila jako nikde. Je to obrovský jako spojení s tou přírodou a s tím jako vesmírem třeba. A když to pak člověk přijede zpátky do České republiky a má to zase se vrátit jako nohama na zem, tak jaký jsou teďko ty další kroky Jany Veselý? Tak on je celý ten, jako ten pobyt nebo ten zájezd je uspůsobený tomu, že vlastně je to hodně, že člověk jde jako hodně k sobě, hodně jako do sebe. A vlastně potom se uspůsobuje k tomu, že vlastně pak potřeba se znova jako vrátit do toho jakoby normálního života. Takže tam to je hodně jako přizpůsobený. Takže jako z toho velkého zpomalení, kdy fakt člověk se fakt úplně jako zastaví, tak pak se vlastně potom jakoby ty věci, které člověk tam jako nějak poznal nebo jako vstřebal, tak vlastně potom jakoby se implantují tady jako do toho klasického života. Takže vlastně jako ten návrat není jednoduchý, že ten první týden je takový, jako člověk, jako že
se člověk znova jako najíždí na ten nějaký jako jiný rytmus a jako tu rychlost vlastně. Tam to je hodně o té rychlosti, že tam fakt se člověk jako pomalej, zpomalej se. Tak tady ten život fakt je extrémně rychlej, tady v té společnosti západní. Jako, takže tak nějak postupně jako dosedá, postupně se jako znova potkává s lidma třeba a víc tak jako zaplouvá do toho svého života. Ale potom vlastně je to o tom, jako, není to o tom, jako, že najednou jsme poznali nějakou tady jako, nějaký jako vesmírný jako duchovno nebo něco, ale je to vlastně o tom, jako by to fakt žít. Takže vlastně jako ten každodenní obyčejný život, vlastně jako by ten, já tomu říkám, jako by ten vnitřní klid, který ten člověk pozná, a to spojení s tou, jako s tou přírodou, tak vlastně jako by ho jako žít v tom životě tady každodenním. Takže vlastně jako by s tím klidem a s tím jako vnitřním nějakým vlastně jako by žít ten obyčejný život tady, no. A jak teďko bude žít dál Jana Veselá obyčejný život? No, tak já teď jsem zrovna v takové fázi, kdy se mi ukončilo jako jedno období, vlastně já jsem měla jako vlastně 5 let od basketu, od ukončení, a vlastně já jsem pracovala v jedné firmě, v wellnessi, vlastně 4 roky, a vlastně teď jsem vlastně v září minulého roku jsem skončila, tam jsem si uvědomila taky, že vlastně tam jako moje cesta končí nějak a že už taky se chci jako vlastně vydat jakoby dál. No a takže vlastně jako ta poušť, ta Sahara pro mě byla takový jako další, takový jako rituál přechodový do další jako etapy životní. Takže se něco jsem jako ukončila a teď vlastně se vydávám jakoby dál a táhne mi to hodně právě do té přírody. Jsem si uvědomila, že to je hodně pro mě důležité, jakoby hodně venku, nebejt prostě jako zavřený někde v kanceláři a dělat nějaké věci. Takže jsem se tak nějak dostala minulý rok, už minulý léto do Krkonoš, k jedné vlastně takové skupině nebo jako mini firmě, která se jmenuje Soul Adventure. Je to vlastně pár lidí, kteří tam vlastně louku v Krkonoších, se to jmenuje Janovická louka, kde pořádají vlastně takové různé workshopy a teambuildingy a vlastně pro lidi. Já tomu říkám takový jako tábor pro dospělí, kdy se vlastně tam spí jako ve stanech, je tam venkovní jako kuchyň, TP je tam, večer se sedí u ohně a povídá si, jako sdílí se a tak. Takže takovýhle jako hezký prostor a mě to tam jako nadchlo úplně. Vlastně tam fakt člověk jako hodně tam žije s tou přírodou, že vlastně fakt je hodně venku a hodně se chodí prostě do přírody, do lesa a tak. A tam mě to hodně nadchlo a takže jsem tam, že, taky, že jsem se tak domluvila tam jako spolupráci a vlastně letos, tuhle sezónu, vlastně teď od května, to tam začíná, tak tam vlastně budu s nima spolupracovat a vlastně pracovat tam. Takže teď vlastně léto strávím jako víc vlastně tam venku v přírodě. Říká Jana Veselá, dnešní host bez frází plus. Jeni, děkujeme moc. Prosím, rádo se stalo. Přejeme ti, ať jdeš nadále na tvý životní cestě s tím vnitřním klidem, jak ho popisuješ. Děkuju. Vám všem ostatním připomínám Jany příběh pod názvem Prozření, který si můžete přečíst v první knize Bez frází i s dovětkem. Mějte se hezky, ať se vám daří, a u dalšího dílu Bez frází plus naviděnou.